Přeji vám hezké pondělní odpoledne a vítám vás u pořadu Kraj zblízka. Celkem 8 milionů 100 tisíc korun letos rozdělí Olomoucký kraj na podporu cestovního ruchu. Žadatelé mohou získat peníze na akce a projekty ze 4 dotačních titulů. Aby moderní technologie sloužily lidem, firmám i úřadům co nejlépe, na to se zaměřuje program Smart Region. Dva dotační tituly mají letos podpořit obce a zdravotní péči. Střední Morava s památkami a na severu nejvyšší moravské hory Jeseníky. Olomoucký kraj má dvě lákavé turistické destinace. Na podporu cestovního ruchu letos uvolní formou dotací přes 8 milionů korun. Zájemci o ně mohou už brzy žádat. Celkem 8 milionů 100 tisíc korun letos rozdělí Olomoucký kraj na podporu cestovního ruchu. Žadatelé mohou získat peníze na akce a projekty ze 4 dotačních titulů. Do nadregionálních akcí cestovního ruchu poběží 1 milion korun a v loňských letech, aby si žadatelé dokázali představit, koho jsme podpořili, tak to byly například čokoládové losiny, šermířský víkend na zámku Plumlov, bylo to rýžování zlata ve Zlatých horách a také například balony v Čechách pod Kosířem. Finanční prostředky lze čerpat třeba na organizační a technické zabezpečení, honoráře účinkujícím a podobně. Dalším dotačním titulem, kam putuje 400 tisíc korun, je podpora zahraničních vztahů a tam podporujeme různé organizace, ať už jsou to kulturní, sportovní, ale samozřejmě i obce, jako je například kanoistika v Srbsku, hudební festivaly, či v zahraniční, či přeshraniční festivaly. Dlouhodobě z těch statistik v posledních letech patří tomu top Slováci a Poláci, nejen v Jeseníkách, ale i tady na Střední Moravě v Olomouci, je velká řada akcí, které dokáží oslovit i ty polské a slovenské turisty. 600 tisíc korun z krajské pokladny směřuje na činnost turistických informačních center. V Olomouckém kraji je jich celkem 47. Naším cílem je samozřejmě nejen podporovat tato informační centra různou otevírací dobou, hlavně samozřejmě větší o sobotách a nedělích, o víkendech, ale samozřejmě také, aby jim zůstaly finanční prostředky na nějaké informační materiály. My jsme určitě za centrálu rádi, že informační centra dlouhodobě jsou podporována Olomouckým krajem, protože je vnímáme jako takovou vstupní bránu pro turisty, kteří k nám do regionu zavítají. Častokrát je to vlastně to první místo, kam turista zamíří po vystoupení z vlaku, z autobusu. Největší částka 6 milionů korun je určena na rozvoj cestovního ruchu, zejména na budování, rekonstrukce a opravy infrastruktury v této oblasti. Je to titul, který je pojat nejen marketingově, ale hlavně investičně. Takže například jsme v minulém roce podpořili vznik nového štelplacu u hradu Helštín, vznikla nová mineralogická stezka, podpořili jsme další z projektů Jest cyklo. O dotace na cestovní ruch mohou zájemci žádat Olomoucký kraj do konce ledna a do poloviny února letošního roku. Do koncepce tzv. Chytrých měst a regionů se zapojuje také Olomoucký kraj v rámci programu Smart Region. Podporuje využívání moderních informačních a komunikačních technologií pro obce a také na efektivnější poskytování zdravotní péče. Smart Region, to je název konceptu, kterým Olomoucký kraj podporuje využívání moderních informačních a komunikačních technologií. Má v něm stanoveno 6 základních priorit. E-government je vlastně smart řešení pro rozhodování úřadů a podobných záležitostí. E-health je vlastně zdravotnické smart řešení, to znamená využívání screeningových služeb, využívání toho, že lidé nebudou muset jezdit z dálky do nemocnic, ale budou monitorováni přímo lékaři a podobně. Jako další priority jsou smart řešení v oblasti dopravy, životního prostředí, energetiky a koordinace a spolupráce. Pro letošní rok jsou vyhlášeny dva dotační tituly. Jeden je pro oblast e-health, který vlastně navazuje na předchozí rok. Druhý je vyhlášen pro obce. V každém je k dispozici pro žadatele 1 milion korun. V rámci e-health můžou žádat poskytovatele zdravotní péče, sociálních služeb a podobně, primárně na využívání technologií, které umožňují vlastně vzdálený monitoring a podobné věci, zhromažďování dokumentace, využívání online v online režimu zdravotní dokumentace pro
záchranné služby a podobně. V případě obcí dochází ke změně proti loňsku. Hejtmanství už nebude podporovat třeba digitální úřední desky a podobná samostatná opatření, ale smart řešení v rámci nějakého systému nebo jeho rozšíření. Uvidíme, jak s čím přijdou jednotliví žadatelé, protože tam je celkem velké široké pole působnosti, co všechno můžou ty obce v rámci smart řešení nabízet. Může jít o monitoring parkovacích míst, může jít o monitoring dopravy, může jít o chytré vlastně zastávky. Součástí smart řešení je také analýza a studie otevřeného datového portálu krajského úřadu. Olomoucký kraj už má hotovou a letos chce začít s jeho realizací. Znamená to spuštění systému, které se budou poskytovat veřejnosti, jak pro využití pro veřejnost, tak pro využití pro firmy, případně pro fungování úřadu, data, které se zhromažďují na kraji, ať už to jsou data ohledně investic, ohledně sportovišť, ohledně škol, a ty budou volně dostupné v otevřeném datovém formátu pro použití třetími stranami. Samozřejmě součástí to bude i nějaký vizualizační portál, aby to bylo snadno vyhledávatelné.